Tak, jak dáme autopilota do traktoru? Já tady mám Zetora. Rozpakujeme. A autopilot. Rozpakujeme. Tak. Tak, teďka tady máme nějaký readme. Takže si otevřeme moddesk. Tak. A teďka tady vidíme, že máme vložit řádek autopilot. Takže vložíme. Stejně tak specializaci. Tím jsme v moddesk hotovi. Takže uložíme. Teď bychom si měli otevřít XML. A někde nakonec dáme autopilot areas. Tady máme místo. Tak zatím si to tady necháme ještě otevřený, protože sem budeme dávat indexy. Tak, já si to hodím do lišty a otevřu si i 3D a budu importovat ty area. Tady vidím, že jsem v tom autopilotu, takže já si tam importuju ty AP areas. On mi tady naskočí kdesi dozadu, takže já si dám cut a vložíme přímo do traktoru. Paste. Oni mi naskočí někde dozadu. Vidíme tady úplně dole. Tak a teďka si akorát spočítáme ten hlavní index. To znamená 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 je tady nějaké muzera flafil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 41, 42, 43 by měl být autopilot. Pokud si nejsem jistý, tak se podívám, tam bude někde rear PTO, by mělo být 42. Takže tady jsem hotovej, můžu zavřít. Index jsme řekli, že je 43. Tak a tady mám někde otevřený ten XML. Ještě si zkontroluju pro jistotu ten index. Já jsem tam měl shaft 42, jo, je to tak, 42. Takže tady místo těch xů, všude, kde je xx, dám jenom 43. O ty ostatní čísla se vůbec nemusím starat, ty jsou daný tou strukturou toho AP areas. Takže já si tady dám teďka vyhledávat xx a nahradím to, jsme řekli 43. Tak, nahradit, kde pak to máme, ať to vidíme. Co? Aha, tady máme 2x za sebou, takže najdeme si až další. Tak, a teď už jsme správně. Nahradím, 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 nahradím. Budu furt nahrazovat až do aleluja. Tak, hotovo. Máme všude indexy, teď už jsme zase zpátky u ty kamery, tam jsou 2x za sebou. Tady se podíváme, jestli máme všude 43. Jo, takže uložíme. Tím jsme hotovi i tady. Můžeme zavřít. Tak a teď si akorát ještě musíme vložit texturu toho pozadí. To znamená z té složky
zrozpakované z toho AP Areas, z toho autopilot, musíme dát tady to AP HUD, nejlépe do první úrovně, a pak zase z té složky CZ z té samé úrovně si dáme ten soubor toho autopilota. Pokud bychom si to chtěli uklidit, mohli bychom toho autopilota dát do scripts, ale pak bychom v mod desk museli tady tu cestu změnit na script / autopilot, tak jak je to tady v tom předchozím případě. Ale my si to nebudeme stěžovat, tím je to hotový. Můžeme to zapakovat. A je to.